we'd like to thank especially, wir wollten uns ganz herzlich bedanken für Autodoprava Tomáš Jelínek, weiter von unserem Geschäftspartner Firma Ucin, Schenex, Weplast Vsetín a dále společnosti Inotech, která v Čechách provádí také úpravy vozů. Myslím, že nám sem jedno přijelo stříbrný. Inopech, company also makes configurations and changes to cars, and we'd like to thank them especially. And we think that there's a silver Corvette somewhere here that's from there. Dále jsou to firma Autogrňa, společnost Karma, ale světel určitě hezký. Carmania does car light repairs and Autogrňa. Ano, dále samozřejmě našim partnerům, u kterých je spousta z vás ubytována. Also people from Prague that are here, we'd like to thank our sponsors. Jo, takže nám pomáhá také Hotel Michal, Penzion u Kohouta, zdravím v Corvette. Od Kohouta, kde jste, zvedněte ruce. From Kohout. Partnerovi, sponzorovi, časopis Chrom a Plamen. And our long time sponsor, the magazine Chrom Plam. Dále samozřejmě také k nám každým rokem jezdí na stras Road 66, to jsou ti, kteří vám tam prodávají ty krásné předměty. Also every year for our Corvette show, Route 66 comes past and other people that are selling souvenirs over there. Pan Kop, který nám přispívá a nabízí krásné modely Corvette. To Mr. Kot, who offers and shows us nice Corvettes. A v letošním roce jsme velmi rádi také, že můžeme přivítat budějovický měšťanský pivovar v Praze. Děkujeme moc. We're happy for the beer, of course. Yeah. And it's the first time that they're here, and we'd like to say thank you. It's the Budvarsky. Budějovický Budweiser, měšťanský pivovar. Das ist so tschechisch. Und wenn Sie möchten, auch trinken wir und essen. Aber ich sehe, Sie sind schon da. Danke. Takže pokud byste měli chuť ochutnat pivo, pojíst v stánku, ale vidím, že je tam vcelku plno, takže zvát vás nemusím. Takže my si teď uděláme krátkou pauzu. Já jdu zkontrolovat čas. So, we'd like to offer you Czech beer. As many of you probably know, Czech beer is the best in the world, so you can try your beer over there. We're probably going to have a short break right now. A já poprosím hlučnicu. Lieber, mittleren Ring rundum, ne? Wo ist meine Abfahrt? Wo muss ich hier raus? Jsme horký asi maximálně 20 minut, občerstvíme se a budeme pokračovat o korvetama na rampě, na jezdem a potom, jak jsem byl informován, ve 2 hodiny budeme se řadit na projížďku od dráhu. Hello.
Out of it. Yeah. See how kind. Máš jedničku tady tomu. A to jsi mě právě připadla, protože ty jsi tady nebyla, protože on řík si na Dloubčunu někde, jsem se veď před loni. Před dvěma lety, před dvěma. A předtím tady nebyla. Normálně tak, že třeba
má čas. Jo, takhle. Aber es hilft mir vielleicht auch.